Tak jo, dneska to bude noob versus pro. Tak schválně, budu noob anebo pro? Dneska si to totiž zjistíme, protože jsem našel jednou tvůrce, který udělal úžasný datapack, má to dole v popisku, a ten vytvořil datapack, který vlastně přidává do Minecraftu pro anebo noob věci. Tak jdem na to. Jo, ale ještě určitě tady nezapomeňte dát 4000 lajků. 4000. Dej to tam, kámo. No a nebudu tady sám, jsem tu totiž s Ikonem a Pišky sem. Takže jdem na to. Čau, kluci. Ahoj. Tak jo, kluci, dneska vám ukážu takový kouzlo. Pojďte se mnou tady na tyhle naše místečka. Každý má tady vlastní barvu, takže určitě si jdete vlastní barvu. A počkejte tady, já tady něco přinesu z takové magické čestky, jo? Tady jde, takže je to rituál. Já si vezmu takovéhle krásné dvě věci, OK? Mám tady crafting table. Hop. A teďkom vám něco ukážu. Abrakadabra, hodím netestáru. Co to je? To je normálně, nebo to je? To vypadá jako hrad. Přesně tak, ale teďkom to ještě nefunkční, je to prostě šrot, je to fake, je to šrot, OK? Ale teďkom ještě vydržte, hoši, ještě vydržte. Zvýšil jsi to koupila. Já tady najdu takovouhle krásnou věc. Teďkom je to sice druhá nejlepší věc, ale pořád je to fajn, že jo? Hoši, co to mám? No tak pojď, jo, pojď tam diamant. Jsou to diamanty. No a teďkom já tam hodím diamantek. A něco se děje, hoši, takže teďkom hvězdičky zjistíme, kdo z nás je noob a kdo z nás je pro. Co si myslíte, že budete? Tomáši, co budeš? Jakoby z mých zkušeností samozřejmě, že jo, s Minecraftem, tak bych asi si zasloužil nooba, ale já si myslím, že budu mít štěstí a dostanu samozřejmě to nejlepší, co tady můžu dostat. Takže tak uvidíme, já budu uvidíme. Kuhrňa. Tak jo, a teďkom ty, Ikone, co si myslíš, že budeš? A buď méně než upřímnej, teda více než upřímnej. Já si myslím, že ty diamanty ke mně prostě ladí, ta tyrkysová, takže samozřejmě pro na 100%, to je jasný. Ne. No, jako ty diamanty, já to chápu, jak to myslíš, ty diamanty, ale tady úplně nepůjde o diamanty, jo? Tady půjde totiž o zbraně, pánové. Tak to tak jako 50-50 teda, jako. 50-50, přesně zbraně. Tak, takže zkusíme asi první věc, co? Tak jo. Okay. Tak jo, já tady zajdu, koukejte, já vám rozdám tady styku, jo? Dobře. Ale až po mě, hoši, takže počkejte, já to musím, tady si vem tu styku, jo? Aha, protože já to nesmím do toho, tak ty si vem tuhle. A já tady mám teda první věc a já to teda zkusím jako první, schválně, co teď dostanu, hoši. Takže jo, a co to bude, hoši? Jestli to bude noob boomerang, anebo jestli to bude pro boomerang. A super, mám noob boomerang. Počkejte, hoši, pojďte za mnou, já vám to ukážu, co dělá. Mám teda noob boomerang, koukejte, jak to blbě vypadá, koukejte. No koukej, Ikone. Ale jo, wow. jde to. Ne, nejde to, koukej, když šel, jak si mi nevrátil ani do ruky, koukej. Počkej, koukej. Já jsem čekal, že odletí a bude pryč. Dík. Zkuste si to, hoši. To je úplně ATP slab. Hoďme to. Hustě! Teď ty, zkusí to, Tome. No a pravím. Pravím, ne? A koukej, jak se to k tobě nevrátí prostě. Tak jo, já jsem dostal noob boomerang, tak jo. Teďkom je na řadě Iky. Já ho nechci, mě to bude. Jo, ten bude můj, no, ten bude můj. Tak jo, počkej, ale musíš to aktivovat ještě diamantem. Jo, aha. Takže já vám dám i dva diamanty, hoši. Tady máš. Nám diamanti. A tady máš. Takže jo, aktivuju si já teda, jo? Jo, určitě, aktivuj. A teďkom to tam hoď. Prosím, kámo. Pravím. Sorry, pravím, musíš zmáčknout. Tak, bude pro. Tak schválně. Pojď. Kámo. Tak teď, no. Skvělej boomerang, ale koukej, jak úplně padá někde jinde, ne? Teď to padne na mě, počkej, jak to tam dám, nejdřív jako diamant. Teď hodíš diamant a potom pravím, jo? Pojď kurňa, nejvíc pro kurňa boomerang, který tady existuje, give me. To si jsme všichni noobové, hoši. No měla by být, no. Ale OK, tak to jsme jako nedali, OK, všichni jsme noobové, každopádně teďko musíme se na ten pro, takže střih, no ukáž plus, až to je už pro. Jo, a hoď mi, ne, ty krásu, jestli bys to hodil tady. Já jsem se lekl. Hnedkom další boomerang byl už pro, takže super, hoši, koukněte na tenhle boomerang. To je trošičku lepší než ten noob. Víte co, já vám to nechám vyzkoušet, počkej. Až si to vyzkouší třeba, kdo to chce? No, já. Tak pojď, vyzkouší to a zkus to hodit trošičku do země, ale tímhle směr radši, jo? Trošičku do země můžeš. Tam? Ne, tam tím. Jo. Ježiš! Já jsem v díře. No pojď nahoru. Wow, jak to seká ten server.
kámo. Pojď mi ho. A trošku do dálky to zkuste. Zkuste to trošku do dálky. Pojďky, zkus to tam úplně do dálky někde. Ten je hustý. Pojď a on se vrací přímo do ruky. Nelítá tak daleko, ale je hustý, že ti těží normálně. Ale koukej takhle. Ano, maně se ti to dává všechno potom do inventáře, co hodíš. Zkus to. Já vezmu tady tu horu, lejznu celou. Zkus, kámo, musíš trošku. A on se vrací. Zkus to, ale pojď blíž. Kámo, pojď to zkusit na to medvěda. Počkej, já nevím, jestli dává vůbec hity boomerang teďka. Ale uvidíme, zkusíme. Tak ho to podkope. Čau medvídku. Jo! Počkej. Kámo, ale ti to těží úplně všechno. On to proletí, počkej. Ještě počkej. A všechno ti to vytěží prostě. A zkus to na tu horu přímo. Ty se fakt zabil, kámo! Nice! To je skvělý, o, tak bum, tepe hustý. A jak to ještě vyletí, ne? Oh my god, Stone Age jsem dokonce získal z toho. To je dobrý natěžení. Tohle je hustý, to je pro boomerang, hoši, takhle to vypadá ty pro věci, takže rozdíl mezi noob a pro. A koukněte teď, hoši, teď si zkuste ten boomerang ještě, ten noob. No, to je takový jako... Letilo až, kámo. To je cringe prostě ten noob, jo? Nedá v kraťáku. Už si vyrobil vlastně. Tak zkusíme novou věc, ultimate. Jo? Tak, kluci, pojďte zpátky takhle krásně. A já vám tady hodím zase další diamanty na tu další věc, jo? Tak pojď. Hodím tam jeden, už rovnou. Tak jo, a teďkom si vyzkoušíme, co chcete. Elytru, bow, anebo meč. Meč. Já bych chtěl meč. Bych tady dal elytru poslední, protože jo, to je jako nejlepší myslím, věc. Taky si myslím. Takže já dám ten meč. Dáme meč nebo bow? Dáme meč. My jsme měli něco meč. Jako na lítání, jako luk nebo něco. Přesně tak, přesně tak, takže hop. Takže myslím si, že meč, tyjo, kam, OK. Tak já ho tam hodím, jo? Dobře, a uvidíme, jestli bude noob nebo pro. Diamond Sword už sám o sobě je docela pro, jako popravdě, že jako jo? Je, no, ale může se stát nějaká blbost. Koukej, tak je malej, hoši. Koukej, tak je malej. Tak jo, a kde máme nějaký zvířátka? Jo, já tam vlastně můžu, koukejte lidi, koukej, Tomáši, koukej, co mi to udělá. To je takzvaně noob sword, hoši. Zkuste si ho, ten je nejlepší meč na světě, kámo. Počkej, tak já jdu ti zasekat. Tak pojď, zbyj mě, honem, mě to nic neubírá, kámo. Nic, a já jsem dead, prosím. Was killed by magic. Yes. Tam píše, kámo, no, magic. Tak já ten si vychutnej, to nechci. Chceš si to zkusit, Tomáši? Tak já myslím, že ono dostane teďka, ono teďka pojď, dostane, zkus to. Takže půjdu. No, podle mě, taky zkus mě zabít, oba dva. Zvládneš. A to bych chtěl někomu jako hodit, jako vytrolit, že to někomu hodíš při souboji a to switchne. Jo, no, to bylo skvělý v tomhle. Tak, a teďko, kdo další, Joši? Předtím byl Tomáš, tak teď zkus ty Iky. Tak mám já, jo, dobře, takže hop. Prosím, až ti padne aspoň jednou pro. Kávo, já chci pro. Ukaž. Kámo, ten je obří! Ne, tady ne! To je větší než tady. Ty. Víš co, zkus pod sem a zkus pravý. Pohoda, kámo, jednou rukou, čumě jak pravý to teďka, je, pravý. Pravím? Jak se zatočí? Ty to otočíš? Jo, uděláš otočku, ale mě to nic nedělá, to asi mobům. Asi mobům, ale hustě, ok, otočka. Tak jo, a teď mě zkus zabít. Easy. Úplně easy. Ale počkej, pojďte sem, zkusme toho králíka. Ne. No zkus to, on vyletí nahoru. Kde? Kámo, on zmizel. On se má vypadat, ne, on skočí nahoru, ty ho jakoby dáš nahoru, koukej nahoru. A jo, on vyletí nahoru a pak spadne. Pojď mi to, Iky, pojď mi to. Mám masíčko. Iko, šu, zdrej, čum. Jo, je tam. Kurde. Jak se zatočíš, ale to vypadá dobře ta animace, vidíš mě, Tome? Hodně dobrý. Ne, zatoč se. Oh! Wow! Zatoč se! To je hustý! Ježíš! Kámo, padej lední medvědi. Počkej, tady tu hordu, čum. Pršile, oh! Ještě. To bylo hustý, kámo. Pojď, Tome, teď musí zkusit si dům nebo lepší, pro. Jo? Zkus, jestli si noob nebo pro. Prosím. Věřím ti, že ho dostaneš, Jolando. Já ho nechcu. Zabij ho. Já ho nechcu. Zabij ho. Já zabiju tebe, vole. Proč? Tak. Ne! Byl tam vůbec nějaký lepší? Nebyl. Ne, ale teďkom zjistíme, jestli jsme noob nebo pro, že jo? Takže Ikon má jedno pro a my máme oba dva noob. A nejde to udělat zpětě, kdybych měl diamant, že bych tam jako hodil ten malý meč, že by to něco udělal. Ne, nejde to.
A dobrý, tak to jsme si teda zkusili meč, ok? Kde mám ten svůj noobský meč? Já ho nemám, má ho někdo místo mě? Já jsem ho někomu půjčoval. Jo, já ho mám, já ho mám. Tak dej. Máš ho, takže máme všechno u sebe. Tady ho máš v hradu. Vlastně vy máte dvakrát nul a já mám jednou noob a jednou pro. Ok. Yes. Tak zkusíme další věc, což bude luk. Ok, hoši, tak schválně. Ok. A zkusíme to teda hodit. To je pravda, to je pravda. Ukáž, co dostanu? A jo! Yes! Yes, počkej, ale já vám ještě nechci ukázat, takže pojďte teď vy, hoši. Ok, tak já to teda lupnu. Já dostanu úplně nějaký pidi-midi, ne? Nějaký noob. Ukáž? A když jsem dostal úplně ukáž, jak vypadá v ruce. Jak vypadá v ruce! Takový malinký ten. A on nevypadal tak špatně, jako když se hodil na zem, ale to byl takový... Jo no, ukáž. Let's go, hoši. Tak jo. Já zdrhám. Tohle, Já zdrhám, ne, já jdu od vás pryč. Wow! Váka! Nechte mě! Wow! Ten je pro! Pojď na nás s tím noobským, koukej, jak to letí rychle. Počkej. To nevadí, koukej, jak rychle letí rychle. No mě... Aha, je takhle. Počkej, to tady. Metrik. On narazí a vypaří se, hoši, on narazí a vypaří se. Tak jo, Tome, pojď sem a počkej ten noobský. To je úplně nejlepší, jak to letí úplně st... ale to vypadá, jak je to velký, ne, prostě. Pozor. Pozor, dívej, jak letí. Už střílím. To je slow-mo. Wow, pacha na něj, hoši. Tak jo, hoši, takhle se zabijí polární medvědi. Wow, ty krása, to vypadlo všechny. Teď to zkus ty, abych to viděl z boku, kámo. Dej. Wow, kámo, a to letí kde až? Jo, to se vypáří docela daleko, ale. Kámo, ale to je styl, že? Pojď další, máš tam další lineu. Ale to může dělat úplně profi tunely, koukej se na to. To dělá úplně dobrý tunely. Tak jdeme na poslední věc. Okay. Nejhustší věc, co tady je, hoši, jste připraveni, když jste viděli tyhle pro a noob věci, tak jste připraveni na ty další. Tu chci fakt pro dostat. Ne, tak. Tu dostanu teď já kurňa. Jo, vlastně píšte, uvidíme. Štěstí, že? Počkej, ty máš noob všechno, že jo? Ano. Jak se to tady zničili, hoši, to není moc pěkný už. Pohoda. Jo, a zkusit to, Tome. Dávám první. Schválně, co dostaneš. Tak jo, píšte, prosím, začíná. Prosím, tak, prosím. Noob versus pro. Ty jsi jel furt jenom noob věc, to bys mohl dostat, ne? Konečně, prosím. Aspoň jednou. Co to do prdele? Vlaštovka! Já jsem dostal jenom vlaštovku! Já mám vlaštovku! Zkus to! Let s tím. To je moje elitra. No to si děláte prde. To je dobrá elitra. To je skvělý, kámo! Říkám, když tam dáš ten Diamond Sword nebo tu elitru, tak vejsneš tak strašně moc prostě jako těch... Možná. No možná, tak mám zkusit? Tak. Jo, zkus to, honem. Tak pojď. Ne, tak schválně. Pojď pravím, pardon. Pravím, tak zkus, zkoušej. Noob versus pro. Prosím, jak to fakt pro elitru, kámo, fakt pro. Máš to! Máš letadlo! No dělej, zkus to, běd na druhou stranu, a leď! Počkej. Ty jsi sekl v zemi. Počkej. Tak pojď, zkus. O. A letíš, kámo. Dej si F5-ku. A jo, já můžu letět jak chcu? No a máš tam i rány, pojď sem, pojď nás vybušit, počkej, já se do survival a vybuš nás. Tam máš i granáty. Já to vidím. Kámo, ale to nemá zvuky, WTF? Nemá to zvuky. Kde seš? Letím. Jak tady to malý letadlo, pojď! Jo, to hází kripy. To je skvělý, kámo. To hází ty miny. A teď si vím, že to jsou všechno jenom datapacky prostě. A ty miny, oni to jsou jakoby... Že to nejsou mody. To je mega hustý. Teď. Jo, už to. Teď to vybuchuje. No, se to laglo. Aha, ty jakoby jazdíš creepery. Jo, ono se z toho stane vždycky creeper, těsně předtím. Hustě. A vlastně kámo, ale nezničíš tam ten... No nezabijí teď, zvláštní. Takže to zabijí jenom moby, že? Ono je to jakoby asi udělají jako mělo by i nás? Player. Ono je to udělají pro single player, podle mě. Počkej, čum. Počkej. Tak, dáme tady testovací subjekt opět. Zkus to. A jdou po mně, dělej! Počkej. Kámo, to je jak válka, to je hustý. To je boží, kámo, tohle to je dílko. Tak teď zkusím já schválně, co dostanu, hoši, pojďte ještě. Tak vylez. Dobré. Iky. Vylezl jsem, pohoda. Tak jo, já to zkusím, no doufám, že to bude pro. Doufej, kámo, to je hodně hustý to letadlo. To si zasloužíš, pojď, kámo.
A to nebude asi dvakrát za sebou, jak mám tu plaštovku. No, až zase. Kamer se ho zkrát. Pojď závody. Pojď. Komu dolítne dál plaštovka, čum po sám. Tak jo, tak jsem něco, pryč. A čum, jo? Tak já to potom vyzkouším, to musíš dát. Pojď, tři. Dva, jedna, pojď. Uáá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 
Dobrý, počuji to, Ojky, já se to chci zkusit. Jo. Už letím? Jo, už letíš. A o, máš ten takový granát, malý letadilko, kámo. Takový ten granát. Jo. Ooo. Oči, pojďte sem. Prostě to je, kámo, jako kdyby to, jakoby takový to letadílko. Já jsem to mal zničil, to naše. Taky to letadílko na ovládání. Čo, musíš se schovat sem? Schovej se sem takhle, dívej, pojď sem. Jo? Je! To tady zničil, co prostě. Wow, wow, už mi to toho sundalo. Ty krás, tak to je skvělý, ale jak to vypadá. Já chci taky letadílko. Jo, já ti to znám zkusit, to je skvělý, ale to je... Lidi, když tak tyhle datapacky máte určitě v popisku, máte tam ke stažení, máte tam určitě i jakoby kreatora, co tohle vlastně udělal, takže se určitě můžete podívat a je to fakt hustý. No dobře, hoši, tak já si myslím, že by tohle bylo všechno. Vyzkoušeli jsme tady hodně super věcí, jak noob, tak i pro. Musíme jít tady všichni, hoši, pojďte, přileď tady nebo já nevím, co můžeš všechno tady dělat vůbec. Já si ještě hodím jednou vlaštovkou krásnou. Tak já si myslím, že jsme vyzkoušeli fakt super věci. Někdo z nás je větší pro, někdo z nás větší noob. Sice Tome, ty jsi největší noob tady z nás, já jsem takový prostředníček a Ikon je nejvíc pro, protože dostal nejvíc pro věci, takže gratuluji a gratuluji k poslednímu místu, Tome. Děkuji za zúčastnění. Já do teplých krajin. Já taky. Tak se měj. No a já si tady hodím bumerankem. Tak jo, určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám tohle líbilo a pokud byste chtěli více těchto videí, tak jak jsem říkal, určitě dejte 4000 lajků na to videjko a budeme tu mít další datapack. Já si myslím, že to je docela funny, možná to určitě budu točit s těma týpkama pořád, protože jsem se s nima i bavil, kluci, takže jste skvělý. Určitě jejich kanály máte dole v popisku, můžete se určitě podívat. A já se těším další videa, užijte zbytek dne a určitě prosím, ahoj! Ahoj, čau.